Omezuje vás bolest v pohybu? Brání vám v tom, co máte rádi? Objevte ortopedické produkty Akapy Bodyguard. Navrženo pro váš bezbolestný pohyb a podporu regenerace vašeho těla. Naše patentovaná technologie Akapy FEAR využívá sílu infračerveného záření vetkaného přímo do vláken. Aktivuje se již při 28 stupních Celsia a proniká hluboko do tkáně. To napomáhá zlepšení průtoku krve, přináší svalům více kyslíku a podporuje odplavování látek způsobujících bolest. Akapy vám pomáhá nejen při sportu, ale i během dlouhého dne v práci. Ulevte svým zádům a kloubům při každodenních činnostech. V naší kolekci Bodyguard najdete řešení pro kolena, záda, ramena, kotníky a další. Zůstaňte aktivní, ať děláte cokoliv. Spolehněte se na špičkovou italskou kvalitu. Efekt FEAR je permanentní a praním se nesnižuje. Přidejte se k tisícům uživatelů, kteří se díky Akapy vrátili k aktivnímu životu bez bolesti. Vaše tělo vám poděkuje. Nenechte bolest, aby vám diktovala život. Navštivte akapy.cz a zažehněte znovu svůj nejlepší výkon.